Tak my jedeme na Ambroziádu. Už se moc těším na celý týden. Jedem. Ambroziáda vlastně není tábor. Je to mnohem víc. Za jeden týden se můžeš stát filmovou hvězdou, hrát hlavní roli v divadle nebo muzikálu, zažít potlesk po tanečním vystoupení a nebo celou tu akci moderovat. Takže herecká skupina měla dnes dopoledne improvizaci a právě jsme skončili hlasovou průpravu s Míšou Tomešovou, která hraje v divadle Kalich. A my jsme zase dokončili scénář a začali točit náš vlastní film pod vedením režiséra Tomáše Magnuska, díky kterému víme, jak to na place opravdu vypadá. A teď máme večerní program a čeká nás talentová show a beseda. Vítejte na večerním programu! Každý den nás čeká jiný večerní program. Ať už je to Tvoje tvář má známý hlas, nebo vědomostní soutěž Máme rádi umění. Na turnusy s námi jezdí taky Daniela Písařovicová, Sabina Rojková, David Gránský, Angie Roučková, Radim Fiala, nebo například Denisa Nesvačilová. A dneska je tady s náma Tom Artway. Se známými osobnostmi se u nás můžeš potkat na besedách, workshopech i exkurzích. Najdeš si tady spoustu kamarádů. A neboj, každý si tady najde ty svý. Zúčastnit Ambroziády se může kdokoliv od 8 do 18 let. Během celého léta s námi můžeš jet do Prahy, Brna, Ostravy, Plzně, Olomouce, Liberce, Českých Budějovic, Hradce Králové, Ústí nad Labem, Zlína nebo do Jihlavy. A nebo můžete s Ambroziádou jet do Chorvatska. Já jsem tam teď byl a bylo to super. V Chorvatsku se taky věnujeme umění. A navíc chodíme každý den k moři, jezdíme na výlety a můžeme se koupat v bazénu u naší vily. Ahoj mami, je to tady super, teď nemám čas, uvidíme se v sobotu. Už 15 let pomáháme mladým lidem najít cestu k divadlu, filmu, muzikálu, tanci i moderování. Spoustu našich účastníků se dostalo na konzervatoře, DAMU nebo FAMU, hrají v divadlech, muzikálech i ve filmech. Ale všichni, úplně všichni, si s námi užijí skvělé léto. Celý týden jsme se připravovali na závěrečné vystoupení pro rodiče a teď jdeme na to. Tohle byl super týden, jestli to chceš taky zažít, pojď s námi i ty. Ambroziáda.